Ta písnička má hrozně hezký videoklip. Ten videoklip je natočený podle skutečné události a ten příběh vlastně trošičku navazuje i na to téma, o kterém jsme se tady bavili. Mně se jednou stalo, že jsem jela domů se svým synovcem, kterýho jsem zrovna hlídala, a v tramvaji nastoupila, nebo do tramvaje nastoupila taková mladá slečna, krásná, kudrnatá, úplně si pamatuju, jak byla nádherná, ale strašně plakala. A mi bylo hrozně líto, protože jsem si vzpomněla na všechny ty dny, kdy já jsem měla v tramvaji a strašně jsem plakala. A bylo mi hrozně, a opět jsem si říkala, jak tady nechci jako před těma lidma brečet, ale zároveň jsem si tak strašně přála, aby někdo přišel a třeba mě jenom obejmul, jo, nebo řekl, že to bude dobrý. Takže jsem si z diáře vytrhla list, na který jsem jí napsala vzkaz, že mě mrzí, že jí není dobře, ale že věřím tomu, že bude všechno v pořádku. Položila jsem jí to do klína a odešli jsme se synovcem, prostě bez kontaktu. No, to je jeden příběh a ten druhý, co se stal potom, je ten, že jsem jela z finančního úřadu Prahy 10 a brečela jsem samozřejmě. Nastoupila jsem do autobusu, kterým jsem v tu dobu tu trasu nikdy nejela a prakticky jsem i vystoupila kousek od bytu, kde jsem bydlela. Říkala jsem si, že to musím dojít, že tady tom stavu nemůžu přijít prostě domů, aby mě spolubydlící viděla, jak hystericky brečím kvůli daním a podobně. A než jsem odešla, tak mi někdo zaklepal na rameno a podal mi ten lísteček, který jsem asi 3/4 roku předtím napsala té slečně. A pro mě to byl tak strašně silný moment, že jsem začala brčet samozřejmě ještě víc, protože jsem byla úplně dojatá, ale říkala jsem si, jediná věc, co mi probleskla hlavou, bylo to, že když to dobro dáš, tak se ti 100% dřív nebo později musí vrátit. A byla to krásná ukázka toho, že to funguje. A o tomhle je Slunečnice i videoklip, který k tomu máme na YouTube.